Pozor! Jest nieramusał, by się jakie projekty, nie? No a po odběhnutí právě rozběhlého závodu tohoto rozběhu, tak se bude připravovat zpětkou rozchodec mužů i žen. A potom jdou druhé pokusy, kde prosím, aby závodníci v prvním úseku také měli startovní číslo. Problém je u mužů na kladině, tak uvidíme, jak bude hodnoceno. Pozor na čáru odpojení a uvidíme. A ženy z čisté vele fikčí. Časem 70.